Já vás moc vítám u dnešního tvoření, kdy vám ukážu, jak si můžete vyrobit takovýhle jednoduchý jarní věnec. A to i pokud jste žádný věnec předtím nikdy nepletli. Ukážu vám totiž takovou metodu, který říkám věnec z kyblíku. A ti z vás, kdo mě sledují už delší dobu, tak si možná vzpomenete na věnec z šípku, který jsem vám ukazovala, který se hodně jednoduše dá právě vyrobit pomocí kyblíku, tak abyste se nepopíchali a zároveň aby vám vznikl hezký věneček. A dneska budu sice dělat věneček z břízy, ale ten kyblík tam využijeme taky, a sice proto, aby nám ten věnec hezky držel tvar. Je to hodně taková jednoduchá pomůcka, ale v podstatě o co jde? Vy když si nazbíráte teďko březové větvičky, které by neměly být jako úplně suchý, měly by být takový trošičku živý, aby se vám úplně nelámaly. A nebo to nemusí být jenom bříza, může to být i jakýkoliv, nějakákoliv jiná větev, která je ale taková jakoby pružná a můžete ji stočit. Můžete použít třeba vrbu, nebo můžete použít třeba břečťan, spoustu jako i jiného takhle materiálu. A co budeme dělat? Budeme dělat takový jenom úplně jednoduchý minimalistický věnec, ale co je na něm dobrý je to, že je to věnec, který vám potom vydrží dlouho, protože si v podstatě vytvoříte takový jakoby korpus, buď ho můžete potom si pověsit i tak, protože on vypadá moc hezky, tak jako hodně přírodně a minimalisticky, ale mně se to třeba líbí, anebo si ho můžete ještě jakoby dozdobit a můžete potom ho používat opakovaně, takže teď si ho můžete nazdobit na jaro, pak si ho můžete třeba nazdobit na Velikonoce. Můžete prostě z něj vždycky sundat nějaký ten dodatečný materiál a vyměnit ho za něco aktuálního. A v čem nám ten kyblík pomůže? Já mám, jak vidíte, takovouhle jakoby větší mísu. Je to nějaká stará mísa, kterou už používám tady na zahradě, tak ani není doví jak čistá. Ale budeme ho potřebovat k tomu, ten kyblík, nebo může to být i hrnec. Aby vlastně jsme si vytvořili takový jako základ toho kruhu, toho věnce, aby nám držel tvar. Takže já první, co začnu dělat, je, že takhle začnu ty větvičky vkládat do toho hrnce nebo do toho kyblíku. A oni se mi vlastně takhle stočí do toho tvaru, který já potřebuju. Tenhle věnec by se vám podařilo si ho udělat tak, že si ty větve do té mísy dáte a pak ho necháte jenom uschnout. A oni vlastně, jak ty větve se schnou, tak on vám potom bude držet tvar taky. Ale my to dneska takhle dělat nebudeme, protože nebudeme mít tolik času čekat, ale dá se to když tak udělat taky takovýmhle způsobem, že vlastně jenom ty větvičky tam stočíte a prostě jenom počkáte, až oni vám seschnou. Tak, my si tady uděláme jenom takhle takový jakoby základ toho věnce. A teďko, co udělám je, že si vezmu takovýhle jenom tenký drátek, nastříhám si několik takových jenom krátkých kousků. A vždycky to sepnu tam, ideálně tam, kde jsou ty tlustší jakoby větve, protože ty budou mít tendenci nám z toho věnce vylízat ven. A takže takovýmhle způsobem to jenom stáhnu a ten věneček tím zpevním. Na několika místech, kdybyste neměli drátek, tak můžete použít i provázek, prostě cokoliv, čím to budete moct a nějakým způsobem zpevnit. Ty věnce takhle z těch takových těch jako pružných proutků nebo větviček se dají dělat i tak, že prostě jenom točíte ty větve přímo v ruce, ale tam se vám pak někdy může stát, že ten věnec bude jako víc takový třeba šišatej. Já právě, když mám jako možnost takhle, tak používám docela ten kyblík, protože je to takový jednoduchý, tam to vlastně jenom takhle natlačíte a pak prostě to svážete. Takhle stejně se potom dělají věnečky třeba i z toho šípku. Já jsem to na profilu ukazovala taky a ten věneček z šípku máte potom hotový raz dva, protože tam vám prostě stačí, když máte, ten vypadá i moc hezky, když jako minimalistický a vám tam stačí jenom pár těch větviček, které takhle stočíte a udělá vám tu moc hezkou parádu a vlastně pak už ten věnec, když ho máte z toho šípku a takhle ho jenom sepnete těma drátkama, tak ho vyndáte a už je hotový. No a vidíte, že takhle, kdyby někdo chtěl mít vyloženě minimalistický věnec, tak mu třeba bude stačit i takhle. A možná by si tady jenom buď dostříhnul, anebo ještě takhle skryl tyhle ty tlustší konce. Ale už nám vzniknul takový jakoby základní korpus a teď ho budeme obalovat dál. Ono by samozřejmě
vlastně šlo ještě pokračovat s tím věnečkem dál v tom hrnci, že byste tam přidávali prostě další a další proubky a on by vám sílil. Ale mně se u těch věnečků potom líbí, když oni působí, že jsou takový jakoby obalený. Takže já už si ho teďko ten věneček takhle vyndám. A teď vezmu takhle hlavně spíš takový ty jako tenčí proutky a budu je vlastně jako proplítat takhle kolem dokola toho věnečku. Nesnažím se to úplně utahovat, snažím se spíš jako, aby to byla taková jako přirozená, aby ty větvičky jsem tam nějak jako neohýbala moc, spíš tak jako, aby byly přirozeně stočený. A budu jich přidávat prostě tolik, až ta tloušťka bude taková, aby se mi ten věneček líbil. Věneček, který už je hodně jako takový pevný, klidně by se dal už někam pověsit a bude držet tvar. Já bych si ho klidně dala i třeba takhle, jakoby jenom třeba do okna, jak bych ho dál i nezdobila. Ale teďko si ho nazdobím jarně, ale kdyby prostě se vám to líbilo i takhle, tak samozřejmě můžete. Vypadá pak taky moc hezky, když třeba máte jeden takhle jakoby větší a pak třeba další ještě dva okolo a visí vám prostě třeba na nějakých barevných stužkách v okně, tak to taky vypadá moc hezky. A já ho teďko ale ještě nazdobím a trošičku jakoby jarně, potom na Velikonoce určitě zase do něj třeba dám vajíčka velikonoční, takže ta dekorace na něm se pak může měnit a takovýhle korpus vlastně vám potom může vydržet opravdu dlouho a můžete ho používat i jako klasický slaměný korpus, kdy ho můžete jako celý vlastně obalit a jenom využít toho, že je to prostě kruh, který vám drží nějaký tvar a už má nějakou i svoji tloušťku, takže potom ten věneček na něm bude i taky takový třeba trošičku tlustší. A já bych si ráda do toho věnce dala narcisky, ale přiznám se, že většinou mi vadí, že oni si ty do toho věnce kolikrát ty narcisky dávají prostě přímo takhle s tou jakoby cibulkou, s tím, že si říkají, že prej ta květina vlastně si bere tu vláhu z té cibulky. Ale mně to je nějaký takový jako nepříjemný tu kytku tam takhle prostě dávat jako bez hlíny, takže já si na ní udělám takový jakoby mini květináček. Takhle vezmu trošičku hlíny a udělám ji takový jako mini květináč. A zabalím ji do igelitu. Tady mám takovýhle obyčejný hnědý papír a řekla jsem si, že zkusím z toho udělat takový jako balíček, kdyby to i mohlo vypadat celkem hezky. Něco asi takovýhleho. To jenom ovážu šňůrkou. Takhle vlastně si tu cibulku na ten věnec dáme. Takhle si myslím, že si tam i tu cibulku rovnou tím provázkem připevním. Myslím, že to vypadá docela hezky a mám i jako pocit, že tam ty kytce není tak špatně, když tam má takový vlastně jakoby svůj malej květináček. Ty cibuloviny se někdy i vuskujou teda, ale já nevím, mně se to nějak moc nelíbí. Tak a ještě si dám takhle jednu na druhou stranu a tady už dám možná potom jenom nějaký šišky a peříčka a už asi to bude hotovo. Nakonec teda ten věneček vyšel takhle, tady se mi ten jeden narcisek ještě určitě rozvíje, takže já si ten věneček už nechám takhle, kdo by samozřejmě chtěl, tak si ho může dodekorovat ještě dál nebo víc trošku, ale mně se bude líbit víc takhle jakoby přírodní. A jinak doufám, že se vám dnešní tvoření líbilo, budu se těšit zase příště a pokud máte rádi takovéhle tvoření z přírodních materiálů s ohledem i třeba na různé tradice a tak budu moc ráda, když začnete odebírat ten můj kanál Srdce z Jeřabin, ať už tady na YouTube, nebo třeba na Instagramu, nebo dalších sociálních sítích. Mějte se krásně a přeju vám hezký zbytek února.